Takže tím pádem máme rozdaný takhle na začátek bobříky do chvilnosti. A bobříky čistoty za spokojený koníky. Ježiši, dobrý. Ježiši, úplně. Můžeme pomalu vyrazit na první stanoviště. Tak vzhledem k tomu, že tady jsme takhle hezky rozestavené u ohně, tak oheň samozřejmě neznačí nic jiného než příběhy. A nebo prostě takový ty krásný vlahý večeře. Večeře, jasně. Krásný vlahý letní večery, kdy se prostě lidi akorát tak povídají. A vzhledem k tomu, že se tady ještě pořádně neznáme, že jsme tady banda nových lidí, který se tak nějak teprve začínají oťukávat. Tak jsme se vymysleli na vás takovou hru. Je to představovací hra. Tím, že po vás budeme chtít, po každé z vás budeme chtít, abyste nám řekli nějaké 3-4 věci o sobě. Součást tohohle eventu je dobrovolná. Tím, že po vás akorát budeme chtít oblíbenou barvu, a jaké byste byli zvíře, kdybyste byli zvíře. Ostatní věci jsou na vás. Takže 3-4 věci s tím, že povinná je akorát barva a zvířátko. Odměnou vám bude bobřík odvahy, protože věříme, že mluvit před lidmi je věc, která nemusí být každému příjemná, takže jsme se rozhodli odměnit tuto aktivitu bobříkem odvahy. Je to čistě dobrovolné, kdo nebude chtít, v pořádku. Jenom ještě doplním, že tady toho bobříka může získat úplně každý. Budeme mít aktivitku, kde můžete získat bobříka zvířat. My přidáme teďkon bota do hovoru, protože on vám bude přehrávat zvuky zvířat a vy budete hádat, co to je. Aby to bylo fair, aby měl každý šanci hádat, tak milé vlastně budete vědět, nebo budete si myslet, že víte, co to je, tak napíšete do chatu na Discordu tečku a kdo bude nejrychlejší, tak bude hádat. Taková nápověda lesní zvířátka. A když to někdo neuhodne, tak bude ten další. A kdo už to uhodne, tak ho poprosíme, aby další nehádal, aby měli šanci bobříka získat i ostatní. Takže bobříka můžete získat jenom jednoho. Jo. Já možná vím, co to je. Já vím, co to podle mě je. No. Jezevec? Je to jezevec. Je to jezevec. Panci? Sova? Ano. Papu? No, tak nevím, přemýšlím, není to bobr? Je to bobr. Je to bobr. Ančo. Je to tak. Je to vlk. Asi se necháme podat. Asi se necháme podat, dobře. Je to liška. Je to liška.
Ježek! Je to ježek. Tak, myšpolinku. Je to prase divoké. Ano, přesně. Plyn. Tak já myslím, že to je nějaká veverka. Je to veverka. Tak co, Aničko? Zase si tam jenom hodila tečku a už přemýšlíš. Jo, tak já nevím, mohl být ten jelen. Ano, byl to jelen. Ano, byl to jelen. Koky? Je to medvěd? Ano. Je to medvěd. Tak a stoupáte si prosím nějak do řady a my si vás tady rozdělíme do grup, ať podle levelu, ať je to co nejvíc fair. Takže, tak jak jste v těch grupách, tak ty grupy, které jste teď rozdělili, tak to budou skupiny, ve kterých budete závodit. Vidíte tady tu tabuli s tou vláčkou, u které teď stojí? To je jiná, tady ta. Ježiš, pardon. Já jsem úplně zapomněla, která to je, tak pardon. Tak... Jo, ta to chce pořád grupu. No, a nějaký chyták tady zase. Tak, tady u té, které tady stojím. Tak, vždycky ten zástupce, který byl určený v té grupě, tak spustí závod. Co se týče závodu, tak závod je o 10 vláčkách. Budete sbírat vlajky. A tam to chce i teda trošku šikovnosti a mrštnosti a právě z toho důvodu je tady jako odměna bobřík mrštnosti. Mm-hmm. Těch vléček, abyste vyhráli, tak musíte nazbírat 10. To je míření mrštnosti dál. Ježiš, pardon, no, tak já to mám jen den, tak super. Tak je to míření, ne, mrštnost. Míření. Ano, míření. Popletený, pardon. Takže, já připravená líp, já slibuju. Takže tohle je teda bobřík míření. Tak, teďkon teda budeme mít takovou aktivitu, kde budete moct získat bobříka květin. A tenhle bobřík normálně opravdu existuje. A my vám budeme posílat takový obrázky. Kytíčky. Já skautka? Ne, ale hodně jsem si načetla. Abych byla připravena. Skautka byla. Kytky, pomáhu. Byla se zase radu. Ale jsou to jednoduchý kytky a známý.
Máme tu bobříka rychlosti a pojede se k mlýnu. Tentokrát tu máme bobříka záchrany. Tak, teďkon budete mít vždycky otázku se třema možnostma A, B, C. A vy si vždycky připravíte tu možnost, kterou si myslíte, že je správně, napíšete si ji a až odstartujeme, já nevím, 3, 2, 1, teď, tak na to teď odešlete teprve ty svoje možnosti, aby nikdo nemohl třeba opisovat. Tohle budou vyloženě otázky s ABC odpověďma. Takže ano. Prostě si přečtete otázku, vyberete si odpověď a jakmile řekneme teď, tak odešlete. Na Discord? Ano, ano, na Discord. Tak. Tak. Máme před sebou bobříka zručnosti. A to je... Na králíkách! No, tak, a zase jak jste v grupě, tak přes tabuli... spustíme... Klidně můžete jet. Máme tu bobříka paměti. A my vám teda pošleme obrázky. Necháme vám je 30 sekund na Discordě. A vy si za těch 30 sekund zapamatujete co nejvíc věcí. My potom obrázek smažeme a dáme vám nějakou otázku. Jo? Co bylo třeba na obrázku. Vy zase teďko, jako teďkon jste u těch zdravotnických, napíšete si svoji větu, odpověď a na 3, 2, 1 odešlete. Thank you.
máme tady posledního bobříka, který jde aktivitou získat. A to je bobřík mrštnosti. Jsme tu. Dneska. Jsme tu. Ahoj. Jsme tu. Ty, trošku jo, tak. My vás teďko budeme od posledního místa číst. Jsem já. Jak jste se umístili. Takže, na posledním místě s dvěma bobříky se nám umístila Nina Purple Hurricane, neboli Ninka. Takže se třemi bobříky na předposledním místě se nám umístily Terka, Karča a Ami. Se čtyřmi bobíky jsou tady dvě holky, ježišmarja. Nutmaster Shovel Anča, ta už taky tady není, ta už taky odešla, a Ariel Queen Dragon Ari. Tak, z pěti bobříky se nám umístil jediný človíček a to je Martulka Aria Darkven. Jupi. Tak, se šesti bobříky tady máme hned několik lidí a zavezmu to teda od spada, takže Shaolin Cut Arm, což je Kiki, Therese Pixie Gale, což je Terka, Helen Coolport, Tina, Genevieve Swiftcamp, Alice, Ellie, Cometbank, Vercha, Beatrice Sapphire Smith Kettis a Amanda Pixie Youth, neboli televize. Se sedmi bobříky tady máme zase několik lidí, takže Myška Sun Knight, Myška, Sabina Papison, Papi, Kate Greenkin, Ren, Eva Starfood, Babu, Elise Ghostham, Míša, Adana Greatheart, Gogi. Z osmi bobříky máme tady opět jediného človíčka a to je Coco McMoore, neboli Myš Polínek. Tak, už se blížíme na stupně vítězů. Na třetím místě se nám umístily dva. A to je Moa Pinehost, Anička, Lynn Pearlwalker, Lynn. Na druhém místě se nám umístila Lena Silent Baker Lance. A na absolutní vítěz našeho eventu s 11 bobříky je Violeta Truth Wave, neboli Vio.